nás to týká. Všichni si asi pamatujeme na ten den 24. února, kdy jsme celý den četli zprávy a nestačili jsme se divit. A brali jsme to prostě jako zprávu. Ale myslím si, že ten moment, kdy jsme si uvědomili, že válka je skutečná, tak byl ve chvíli, kdy jsme se podívali lidem přicházejícím z Ukrajiny do očí. Já nikdy nezapomenu na ten moment, když jsme otevřeli dveře našeho krajského asistenčního centra a začali tam přicházet lidi z Ukrajiny. Maminky s dětmi, babičky, všichni unavení po strašně dlouhé cestě, po dlouhém čekání na hranicích. To prostě musí hnout s každým člověkem a se mnou to hnulo teda hodně. A dnes dost lidí už tuto situaci vnímá tak, že jsme přišli o nějaké svoje pohodlí, že máme dražší energie, že nedostatek nějakých materiálů a podobně, to samozřejmě nepříjemné je, to přináší každá válka, ale my se na tuto situaci musíme dívat příběhem těch lidí. Těch lidí, kteří přišli o své domovy, ti lidé, kteří musí utíkat před ruským agresorem, kteří s ním musí bojovat. Musíme se na to dívat pohledem těch rodin, kteří přicházejí o své blízké. Tohle prostě nesmíme tolerovat a musíme stát na té správné straně. Se stejnou ctí jako celý uplynulý rok. Tuto nejistotu cítím i já, ale kromě ní pociťuji i obdiv, úctu a vděčnost. Obdivuju ukrajinské ženy, na kterých leží tíha péče o rodinu v cizím prostředí, daleko od partnera, daleko od zbytku rodiny. Nechali jste za sebou svoje domovy, svou práci, přátele, lidem, kteří pomáhají. A opět moc děkuju za to, že tady můžu být s vámi. Je to obrovská čest. Opatrujme se. Neuvěřitelné utrpení. Obrovskou cenu, kterou oni platí za svoji svobodu, ale vlastně i za svobodu nás. Oni jsou teď tou hrází Evropy. Putinovi se povedla neuvěřitelná věc. Sjednotil západní civilizaci. Tu civilizaci, která se zdála být rozhádaná, nesourodá a najednou se ukázalo, že drží při sobě. A současně se ukázalo něco, co by nás nikdy nenapadlo. Léta se říkalo, že Rusové mají druhou nejsilnější armádu na světě. Díky statečnosti Ukrajinců se ukázalo, že mají druhou nejsilnější armádu na Ukrajině. Ženy a děti vynášeli z domu to nejcennější. Sůl ve vlastních očích, krev ve vlastních tělech, slova ve svých hlavách a skoupě sdíleli s blížními drobky vlastních bolestí. My vám to nikdy nezapomeneme. Ukrajinská situace je důkazem, že mír je křehký a svoboda není samozřejmostí. Pevně a... Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава чеському народу. Я се chci poděkovat vám všem za podporu. Byl těžký rok. Pro některý byl to rok, pro některý to už je 9., 10. rok fakticky. Ja. Těžké roky, těžkých zkoušek. Prosíme tež za všichni trpící, za uprchlíky, za ti, kteří jsou v zajetí, za ti, kteří jsou zraněni, za rodiny vojáků, za rodiny zemřelých a zahynulých. Prosíme tež přimlouváme se k našim nebeským ochráncům, ke svatému Michailovi Archandělovi, k svatému Martinovi Stůr a Barboře, ochráncům a patronům vojáků, k svatému Václavi, patronu českých zemí, českého národa, k svatým Vladimirovi a Olze, patronům ukrajinského národa. Tež se modlíme k ctihodnému Martinovi Středovi, ochránci Brna. V jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Слава Україні! Героям слава! Слава чеському народу! Слава!
минулої зими. Ще й зима була такою, дощі, громи. Поховали по-тихому, у всіх купа справ. За кого він воював, питаю. Не знаємо, кажуть, за кого він воював. За когось воював, кажуть, а за кого не розбереш. Сьогодні я зайшла в магазин і побачила на полицях написи «Великоноце». Чеською це Великдень. Такі самі написи я бачила лише одного разу в житті, рік тому. Коли приїхала в Чехію людиною, що відчувала себе чужою та непотрібною. Взагалі не знала, чим буду тут займатися, що буде з рідними, а найголовніше, не знала, як пережити цей біль, цей страх. Вже рік я біженка. Це слово стало своєрідним клеймом. Одразу асоціюється з чимось страшним, безвихідним, чимось безпомічним. Але виявилось, що ми змогли знайти новий сенс цього слова. Ми стали тими, хто показав силу, що можемо все, і вивчити мову за пару місяців, і реалізуватися, і спитати у себе, а чого я так мало зробив? Ми посміхалися майже кожного дня цього року. А є ще й мільйони людей, які кожного дня живуть сиренами та ракетними обстрілами там, вдома. Я не роблю розділення, бо ми всі проживаємо схожі емоції. Цей рік тепер існує в нашому ДНК. Тепер біженці – це не страх, це сила. Слава Україні! Героям слава! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй стороні. Rusko nás chtělo zničit, rozdělit. Ukrajinci jsou ale naživu, Ukrajinci stojí. Ukrajina a celý svět jsou sjednocení. Rusko nás chtělo zastrašit temnotou, ale nikdy se jim to nepodaří. Nikomu se to nikdy nepodaří, protože vždycky přichází úsvit. A světlo vždycky zvítězí nad tmou. Slava Ukrajině! Слава нації! Україна! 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 Дякую. Бережіть себе. Червону калину